Vítejte na úvodní lekci programu Sit and Fit a děkujeme, že do toho jdete s námi. Dnes si představíme 2 varianty sezení na klasické kancelářské židli. Obě vám umožní sedět vzpřímeně a pohodlně, aniž byste se museli celý den kontrolovat. Posaďte se na židli a posuňte se úplně dozadu, aby se vaše záda mohla pohodlně opřít o opěradlo. Právě to je jeho účel. Dávejte také pozor na polohu nohou. Chodidla by měla být celou plochou na zemi. Pokud sedíte pouze v prostřední části sedáku, po chvíli si stejně budete chtít opřít záda. A tehdy často dochází k tomu, že se záda nepřirozeně zakulatí a hlava se vysune dopředu. Sezení s nohou přes nohu nebo se založenýma nohama pod židli snižuje průtok krve v podkolení, což může mít vliv na cévní systém dolních končetin a přispět ke vzniku křečových žil. Tato pozice je nejjednodušší, nejpohodlnější a může být vaší základní variantou sezení. Druhá varianta spočívá v tom, že si sednete na přední okraj židle, tak, aby vaše sedací hrboly byly téměř na kraji. A jak poznáte, že sedíte správně? Pokud byste si chtěli zasunout nohy pod židli, jednoduše byste ztratili rovnováhu a přepadli dopředu. Chodidla by opět měla být celou plochou na zemi. Kolena svírají pravý úhel 90 stupňů a kyčle by měly být mírně výše než kolena, nebo alespoň ve stejné úrovni. Tato poloha umožňuje přirozeně vzpřímené držení těla i bez opěradla. Samozřejmě se i zde může stát, že povolíte držení těla, ale kulacení zad je výrazně menší než při sezení uprostřed sedadla. V obou variantách je důležité, abyste sezení sladili správně s výškou vašeho pracovního stolu. Pokud vám při sezení chodidla nedosahují na zem, použijte podložku. Pokud jste naopak výrazně vyšší, přizpůsobte výšku stolu tak, aby odpovídala vašemu vzpřímenému sedu. Obě varianty sezení, které jsme vám dnes představili, doporučujeme střídat s vašimi oblíbenými pozicemi, aby bylo tělo neustále vystaveno drobným změnám. Díky tomu zůstává aktivní a připravené. Věříme, že pro vás byly naše rady užitečné a uvidíme se u dalšího videa.